Ahoj, já jsem Tomáš. Nebudu vás otravovat žádnou prezentací, protože to nemám rád už od školy. A zastávám trošku jiný, takový praktičtější názor. V rychlosti se vám určitě představím, aby to bylo trošku fér, ale pak vám ukážu, že funguji trošku jinou metodou, bude to spíš hodně o vás. Co se týká mě, tak já jsem studoval tady v Plzni, vystudoval jsem FAFku. Docela jsem měl štěstí, že na základce, co jsem se honil asi za jedničkama jako většina z vás, tak mi v 9. třídě došlo, že to úplně nedává smysl. Gimpl jsem si trošku protrpěl s trojkama, čtyřkama, vysokou školu tady s trojkama, což bohatě stačilo. Pak jsem se nechal zaměstnat, 2 roky jsem se honil za kariérou, pak jsem dával výpověď po 2,5 letech, kdy jsem měl plat přes 150 tisíc a 80 lidí pod sebou a něco mi chybělo. Nevěděl jsem, co to bylo, tak jsem šel dělat na živnost. To jsem vydržel asi rok, pak mi to taky trošku chybělo. Pořád ještě něco a pak jsme před 7 lety založili firmu. Dneska už nás není 150, už je nás 180. Na vánoční večírek doufám, že zlomíme 200. A před těma 7 lety, když jsme zakládali firmu, tak nám všichni říkali, že jsme blázni, že těch firm je na trhu 300, proč bychom jako měli do takového konkurenčního prostředí. To něco úplně ve zkratce. Ta firma, že se jmenuje Inventy, to není zas tak důležitý, protože v IT těch 300 firm prostě neznáte, pokud se v tom prostředí nepohybujete. To, co je docela vtipný, když jsme sem jeli, tak 3 baráky tady, odsaď my tady máme pobočku, tak to mě docela mile překvapilo, že jsem aspoň viděl, kde mám zaparkovat. Jinak, jak já standardně funguju, to téma je bojovník nebo oběť. Jo. Já jsem přesvědčený o tom, že buď lidi, když se dostanou do nějaký krizové situace, teď vezmu takovou tu klasickou přírodní, kdy nastanou veškeré chemické reakce, vy se dostanete do nějakého průseru, naskočí kortizol, vyskočí chemická reakce a vy buď zdrhnete, takže ten, kdo z vás běhá, tak má dopamin v krvi a je schopný utíkat, což je někdy docela dobrý, některé věci je dobrý se na ně vykašlat v některých situacích. Několikrát se nám to v podnikání docela, bych řekl, vrátilo, že jsme se na některé věci vykašlali a neřešili a prostě od toho zdrhli. A nebo nastane ta druhá část, kdy prostě naběhne adrenalin a vy začnete bojovat. Aby k tomuhle vůbec došlo, tak za mě vždycky je taková důležitá část, a to je mít chuť se ptát. Mít chuť prostě ty věci zjišťovat, mít chuť se někam posouvat. Proto i já veškeré přednášky, které dělám, a dělám jich relativně málo, protože jinak se radši věnuju firmě, aby se prostě ten kolektiv rozrůstal. Ono to ukočírovat není zas tak jednoduchý. Tak ten můj princip je celkem jednoduchý. Když 10 sekund nepadne otázka, tak já vám dám čas a můžete se jít v klidu projít, protože venku je nádherně. Je tady Bolivák, jestli se nepletu, to je sice trošku dál, ale to je docela hezký místo. Takže to moje pravidlo jediný, který je, nedělám prezentace, protože na prezentacích mám pocit, že mluvím k davu, pak stejně to, co uděláte dneska, před 15 lety byste to neudělali, vyndáte mobily, začnete prostě odesílat nějaký zprávy na Messengeru a podobně. Takže to mi přijde takový, že pak stejně člověk neposlouchá, nezajímá ho to. Nevím, jak vy přednášky na výšce jsem nesnášel, že někdo přišel, otočil se vám k vám zády, popsal celou tabuli, po 2 hodinách odešel a vy jste věděli úplný hovno s prominutím a do života vám to vůbec nepomohlo. Jo, když jsem skončil vejšku a šel jsem do práce, tak jsem zjistil, že všechno, co jsem se naučil, se můžu odnaučit, protože mi úplně k ničemu. První půl rok jsem dostával totální masírku, ať se na to vykašlu, že furt mluvím jako ze školy a že život je trošku jiný, že z toho akvárka mě někdo hodil do reálného světa. A ani to není pravda. Někdo vás jenom hodí do Matrixu, ale ne do reálného světa. A o tom si myslím, že to je, a to si myslím, že i ten důvod, proč nám se dneska tak daří a rosteme docela zajímavě. Jinak, co se týká firmy, tak postavená je na filozofii, že všechno je o lidech, takže tu firmu nedrajvujeme ze zhora, tady jsou nařízení, tady jsou příkazy, ale naopak chodíme, aby ze spoda lidi chodili s těma nápadama, aby byli pozitivní, aby je to bavilo. A jediný, co pak trošku korigujeme, aby to mělo nějaký směr. Poslední 2 roky jsou docela příjemný, protože patříme mezi nejrychleji rostoucí firmy ve střední Evropě, co se týká toho IT. Jako takovýho, tak to je docela fajn. Tak, zpátky, moje pravidlo je 10 sekund nepadne otázka, já vám poděkuju a můžete si jít po svých. Souhlasíte? Jo. Jo? Tak jo, tak já odpočítávám. Má někdo dotaz? Jakým způsobem to kočírujete, nebo jako jakým způsobem chodíte po těch lidech a ptáte se jako na nápady, nebo v jakém směru ty nápady chodí, nebo jestli to je vyloženě jenom spokojenost ve firmě, nebo nový potenciální příležitosti, nebo co to, v jakém směru
to jako rozhodně. Ale základem všeho je, já mám vystudovaný sice IT a matematiku, ale řekli jsme si s klukama, že to je strašně málo, že je potřeba trošku rozklíčovat to, co jsou skutečně přírodní zákony a to, co jsou ty umělí toho Matrixu. Ekonomie není věda, to je pavěda. Jo? Paradoxně třeba Paretovo pravidlo nevzniklo na základě toho, to, co dneska se vyučuje, že za 20% času získáte 80% výsledku. Paretovo pravidlo vzniklo to, že on si hrál na zahrádce a zjistil, že 20% lusků mu generuje 80% hrášku. Jo? Jako to bylo úplně původně, což si myslím, že nikdo o tom ani neví. Pak šel dál a začal zjišťovat, že to dál funguje. Takže my si hlídáme hodně systematiku nebo systemiku a vůbec nějaký přírodní zákony, co se týká hierarchie, takže jedeme decentralizací. Máme. Dneska bych to nakreslil jako v kruzích, znamená je nějaký střední kruh, to je Yamato, to je Jan, Marek a Tomáš, to jsou ty tři kluci, kteří tu firmu mají a je to nějaká jako abstraktní role, která říká, že děláme poradenský hlas a přicházíme s nějakýma jako nápadama a jsme duše té firmy, vždycky ten středobod. Ale nejsme řídící jednotka, my nechceme rozhodovat. Rozhodovat si má každý člověk, který je u těch věcí blízko. Ale to potřebuješ další kruh, to znamená ten kruh těch lidí, kteří to budou lídovat. Takový klasický máš sběrače, tak potřebuješ nějaký koordinátora té skupiny. Máš lovce, potřebuješ nějakého koordinátora, vůdce, to je jedno, jak tomu budeš říkat, lídra, leadership dneska je hrozně moderní. V mnohých firmách vidím, že je to jenom převlečený management, protože je to sexy slovo. Někde se to skutečně chytlo a nějakým způsobem se to dělá. Někdo ti řekne, že rozdíl mezi vedením a managementem je, ale záleží, jak to používáš. Takže další ta část, která je klíčová, je, že rozdělíš tu strukturu jako po personálním managementu, personálním leadershipu, jedno, jak tomu budeš říkat, ale využiješ vlastně systemiky. To znamená vazeb. Znamená, jak lidi k sobě mají blízko, jak strašně jako důležitá je ta jejich vazba mezi sebou, tak tohle to si prostě namaluješ a dáš to dohromady. To znamená, základem je, že ty nemůžeš dávat lidi do pozic, na to zapomeň, ale naopak necháváš lidi, a teď nechci to srovnávat s demokracií, si volit ty lídry, to v žádném případě, ale nechat jako vykrystalizovat toho lídra, že je vzorem pro ty lidi. Takže základní pravidlo typu z nejlepšího vývojáře, že uděláš vedoucího, je největší píčovina, v životě bychom to neudělali. Jo, pardon za ty výrazy, ale já jsem hodně jako takovej. Holky se s tím většinou víc perou, ale mě je to tak celkem jedno. Takže to je jako takový základní pravidlo a druhý, který je taky maticový. To, co děláš, je hrozně důležitý. Znamená starat se o ty lidi, ale jako rodina a rodičovství, to je jednoduchý, ale ty lidi taky se něčím živějí a to je baví. A my máme jako maticovou, když to řeknu, strukturu, to znamená z toho druhého směru vstupují kompetenci lídři, koordinátoři, zase jedno, jak tomu budeme říkat, a lidi, kteří tomu sakra rozumějí a kteří ty lidi združují po těch kompetencích, komunitách, to, co je baví. Testování je komunita ve finále. Ty lidi každý si dělá na svém projektu, ale dohromady jsou komunita a to je združuje. A ten tým jako takovej, který se združuje kolem toho lídra, je druhý rozměr. Takže tímhletím způsobem máme docela slušnou provázanost a tečou ti informace ze všech směrů. A věc, která se totálně opomíjí ve všech firmách, pokud budete kdokoliv z vás stavit firmu nebo ji stavíte, back office je váš Facebook. Na rovinu. Jo? Cokoliv, co pustíte do back officeu, se vám dostane do té firmy s mnohonásobným účinkem. Takže v momentě, kdy v back officeu ty lidi naštvete, což minulý rok se nám docela slušně povedlo, protože nepracovali, nám to vadilo, že jsme je vyházeli. A kolik lidí nám kvůli tomu odešlo a co se v té firmě stalo, bylo až úplně jako nesmyslný. Takže jsme přestavili kompletně back office a to docela razantním způsobem. A daleko víc jsme s nima začali pracovat, že se podílejí na vymýšlení, v uvozovkách podílejí na vymýšlení toho, kam ta firma se bude směřovat. A nevěřili byste tomu, kolem jako těch lidí, máte IT firmu, to je hrozně důležitý, ta statistika, jo? Máte IT firmu, 180 lidí, z toho my jsme jako relativně úspěšně, máme 25% holek. Standardně v IT firmách, které jsem dělal, bylo max 10% holek. Máte-li 10% holek a 90% kluků, tak asi si dokážete představit, když ten kluk jde kolem té recepce, každej, co tam asi udělá. Jo? Ať už doma má partnerku, nebo jak se tam zastaví a flirtuje. Jo? Takže musíte prostě počítat, že najednou ta holka, když má ty informace, jak vám do té firmy může pustit tak, jak vy chcete, anebo bohužel tak, jak nechcete, protože stejně ona bude mluvit. Co ona chudinka má na té recepci dělat, že jo? Zvedá telefony, vyřizuje faktury a pak najednou jde někdo kolem, kdo o ní má zájem. Jo, takže tohle to jsou takové věci, které si spíš jako uvědomuje, jak funguje ten systém. Kmen, vycházíme z antropologie, z Dunbarova čísla, max 150, držet nějaké jednotky, decentralizovat ten systém. Jediné, co to spojuje, je nějaký směr, nějaká vize, nějaká myšlenka. Já vás neznám jako firmu, tak jestli bych mohl vědět, co děláte. Jasně. Jako produkt, a když už teda, tak jaký komunikační nástroje užíváte, respektive jak komunikujete?
OK, to je dobrý dotaz. Co se týká nás jako firmy, tak před 7 lety jsme s jedním kamarádem, právě s Honzou, s tím parťákem, založili IT firmu, která měla dodávat prostě lidi. V té době jenom nechtěli jsme být zaměstnaný, protože prostě jsme byli číslo v Excelu a chtěli jsme vytvořit firmu, kde lidi budou spokojení. A šli jsme do IT, protože jsme měli oba dohromady 15 let zkušeností, když to posčítám, 10 v té době. Tak jsme si řekli, OK, tak uděláme IT firmu, budeme dodávat lidi do týmu, pak jsme začali dodávat týmy a pak jsme začali dodávat dokonce řešení na zakázku. Jak ta firma roste, jak si můžete dovolit víc věcí. Dneska naše primární zákazníci T-Mobile, ČSOB, Komerční banka, pojišťovny a tak dále. Takže to je to, kam dodáváme a pomáháme tvořit takový ty internet bankingy a podobné další systémy. Takže to je to, co se týká firmy. A ta druhá část dotazu byla komunikace. Face to face, to je primár. Jo, jedeme třeba pravidelně, každý kvartál máme večeře, tam nám dneska chodí 80-90% firmy. Každý měsíc máme team buildingy. Team leadři, to je ta nejdůležitější skupina, ten personal management, cokoliv, co řešíme. Každý měsíc máme, tomu říkáme pozastaveníčko, jeden měsíc, kdy se potkáme s group leaderama, což jsou ty nejklíčovější lidi, co se starají o skupiny 30 plus lidí. A těmhletěm, dneska je to 5 lidí plus my tři majitelé, prostě řekneme všechno, tak jak to cítíme za ten jeden den, ukážeme, namalujeme, aby to bylo jejich, a jejich úkolem je to předat na team leadery a team leadery dál. To znamená, nefungujeme tím centrálním způsobem, že nás něco napadne a pošlem to mailem. Maily nefungují. Nevýhoda mailu je, že se ztratí ta osobní komunikace a ztratíš tu vazbu těch lidí. Takže všechno děláme osobním způsobem. Třeba jsme si to vyzkoušeli 2 roky zpátky, my jsme původně začínali jako pobočka jedné větší firmy a pak se nám podařilo odkoupit ten podíl, protože oni nechtěli to spojit, to není důležitý. A to jsme dělali jako úplně osobní komunikací, že my tři majitelé jsme prostě fakt jako objížděli každý ten tým za účasti toho, že ten lídr je svolal. Tam jsme jim řekli, jaká je situace, že prostě budeme to odkupovat, že se to bude přejmenovávat a jestli do toho chtějí s náma nebo nechtějí. V té době to bylo docela zajímavé, protože nás bylo 80 a je to 2 roky zpátky. Za ty 2 roky ty lidi to tak nakoplo, že jsme vyrostli o dalších 100 lidí a rozšířili docela slušně to portfolio, co děláme. Takže komunikační nástroj, osobní, primární cíl. Druhý používáme podpůrné nástroje, MailChimp, nevím, co je to za nástroj, ale dělá se v tom newsletter, to dělají holky. Je to hrozně hezký a vychází to naštěstí jednou za měsíc. Teď to nechci nějak jako hanit, protože je to úplně super a někdo hodí ty informace dohromady, jo. Ale furt je to prostě psaná komunikace. Ono to ty lidi nakopne, oni se začnou ptát. A k tomu to má sloužit. Že veškeré aktivity, které děláme písemnou formou, tak by měly být spíš v tom jako nakopnout ty lidi, aby se zajímalo zase o to povídání. Protože jinak lidi se vám budou furt povídat. To je hrozně důležité si uvědomit. Lidi si prostě budou povídat, jakmile mají chvilku přestávku, jakmile jsou na kafě, jakmile jsou na team buildingu, oni si prostě budou povídat. A teď vy budete mít pod kontrolou to, že si povídají o těch věcech, co chcete rozšiřovat, a když to nemají jako tu vizi, ten směr, no tak si samozřejmě začnou jako povídat o tom, co předtím bylo lepší. A to není dobrý. Jo. Ani je to nebaví teda, jo. Můžu ještě navázat? Jasně. Mluvil jsi o decentralizaci. Uh-huh. Ano, pak mám rád, když se centralizují věci, protože mi přijde, že když je hodně lidí, že to je pak jednodušší. Než jak by každý tým si to dělal, teď třeba myslím takový ty vedení toho projektu už potom konkrétně, tak třeba když se pak nasazuje nějaký systém, uh-huh, to firem, tak to by mělo šetřit peníze, čas, efektivitu a tak dále. Jak s tímhletím? Jsou věci, které decentralizujeme a jsou věci, které centralizujeme. Jo, typu informační systém máme centrální. Nasazování, že používáme nějaký git a tak dále, máš prostě centrální přístup, ale spíš funguje tak, že ty lidi se navzájem inspirují o tom, co prostě dává smysl. Decentralizaci beru fakt na úrovni práce s lidma. Rozdělil bych tu technologii, tu část toho biznisu, kterou děláš, a tam se snažíme naopak trošku centralizovat. Typu uděláš integrační platformu nebo testovací framework, tak jsou to věci, které když na jednom projektu vzniknou a udělá to někdo, kdo tomu rozumí, tak je to použitelný. Dneska, kdo dělá v IT, tak cesta frameworku je přesně jako centralizační systém, jo, ve finále. Ale decentralizaci beru na úrovni lidí. V momentě, kdy firma typu, teď to mě rozesmálo jedna, budu říkat radši nejmenovaná banka, když to natáčíte, abych nedostal vynadáno, tak dělají pořád společný team buildingy. Oni mají už dneska 10 000 lidí, ale vyhlásí společný team building třeba za IT, což obsahuje 1 000 lidí a tam jich jede 300. Ale to není dobrý, jo? Protože 300 lidí tam, jako když vezmete jenom, jaký jsou vlastně vazby mezi těma lidma, tak ty lidi se mezi sebou neznají.
Takže vy ty akce už předem musíte rozdělit do toho roku, za mě teda osobně, jako po těch jednotlivých jako částech, abyste věděli, jaký lidi, jaký skupiny se vám tam budou objevovat, aby v průběhu toho roku každá ta skupina alespoň třeba dvakrát se objevila. Takže my dneska máme 12 akcí v roce, 4 z toho jsou velký a víme, že do každý té akce je prostě specifická a jiná, aby přijela, nechci říct úplně jiná skupina, protože vždycky back office vám bude jezdit stejně. Jo? Obchod, nábor, to jsou ty skupiny, které vám držejí takový ty plíce, srdce té firmy a ty budou fungovat stejně. Ale ten zbytek, ty nohy, ruce a podobně, tam záleží, jestli je léto, zima a podobně. Takže v tomhle tom beru tu decentralizaci. Je naivní si myslet, že dneska si koupíte agenturu, která vám udělá team building a vy tam naženete všechny lidi z firmy. 180 lidí nám dneska už nikam prostě nepřijde. To je naivita. A když máte 1000 lidí v tom, to je další naivita. Minule jsem čet, jedna dodavatelská firma psala, že má 1000 lidí a byla hrozně ráda, když jim 100 lidí přišlo na team building. Ale psali to jako, že to je jako super, jo. A já jsem si říkal, to ale není super. Jo, to je prostě strašně málo. Kdyby radši řekli, že udělali 4 team buildingy a přišlo jim tam 600 lidí, jako jo, třeba z těch, já nevím, 900 nebo kolik říkali, že mají. Tak tomu už říkám úspěch. Ale tohle není jako dobrý. A bohužel veškerý ty korporace se snaží centralizovat. Všechno. Jsou věci, které dávají smysl centralizovat a souhlasím, jsou technického charakteru, můžou být i některý, třeba jak se pracuje s lidmi, jak se třeba dělá zpětná vazba, to se asi centralizovat jakž takž dá, ale spíš z pohledu třeba 3 bodů zájmu, o kterých se bavit, ale ne formou, jakou to komunikovat. To už musí být decentralizovaný. Mě zajímá, tím, že takhle rychle rostete, jestli cítíte potřebu jako zakladatele najmout ředitele? V žádném případě. V žádném případě, to je největší chyba. Nemůžeš, jako za mě, nemůžeš najmout do systému někoho, kdo v tom systému nevyroste. To je úplně stejný, jako kdyby si... Ono to nemusí být najmout jako zvenčí, může být zevnitř. Ale prostě dát někomu tu řídící pozici, jako říkáme tomu růstu, aby se nějakým způsobem angažoval spíš jako v tom rozvoji firmy jako takový než řízení. Jo, tak tady bych asi trošku striktně využil toho, co se dneska říká o leadershipu a managementu. Jo? Management je zase pavěda, kterou jsme vymysleli v průmyslové revoluci, aby jsme dokázali lidi řídit, protože se unifikovala činnost lidí. Dneska to, co je podle mě důležité, nemít ředitele nebo manažera, ale lídra, protože dřív manažer říkal i návody, jak se ty věci mají dělat. A byly správný, protože to byly postupy. Dneska třeba v té činnosti, co děláme my, já nemůžu vývojáři říct, jak má programovat. Jo, jako seniorní vývojář naučí určitý styly myšlení, ale vývojový kód každého člověka je prostě úplně jiný. Je to jazyk prakticky dneska. A když mu někdo začne říkat, jak ty věci má dělat, to znamená ho řídit, jako auto si to představte, tak to nebude fungovat, protože v ten moment přijdete o tu důležitou část, a to je kreativní myšlení toho člověka. A na rovinu IT firma, co děláme my, je kreativní činnost. Jo, to není stavění baráků, tady máte jedno a jedete jako přes kopírák. Prostě není. Ta věda je jako velmi ještě dneska čerstvá. Jsou to programovací jazyky, to slovo jazyk tam skutečně funguje jako jazyk a to je potřeba si uvědomit. Takže my jsme pochopili, že tohle dělat nemůžeme, snažíme se vychovávat lídry. Takže lidi, kteří mají takovej ten alfa potenciál, to znamená skutečně něco někam dotáhnout do konce a shromažďovat kolem sebe lidi, bereme to spíš jako logickou roli nebo koordinační roli, koordinátor, tak tyhle lidi podporovat v tom, že získají ty dovednosti, které jsou tomu potřeba. To je naslouchání těch lidí, to je třeba coaching, metoda Grow, vůbec se učit ptát, protože jinak nezjistíte, co lidi chtějí a co lidi nechtějí. Takže spíš jako trošku jiný přístup. Samozřejmě ten naivní sen, nebudujeme firmu, kterou za 10 let chcem prodat. Za mě je to generační firma, už dneska můj malej, který mu je 8, říká, že jednou bude ředitel Finventy, tak mu říkám, ředitel nebudeš, to tam nejsem ani já prostě, taková role tam neexistuje, ale ta myšlenka toho předat to generačně je. Ale na rovinu nejsem naivní, předávat to v rodině, budu radši, když si najde něco, co bude bavit, a ne, že teď chce něco slepě kopírovat, což ty děcka bohužel začnou chodit do školy, tak takhle začnou přemýšlet. Ale někdo, když té firmě fakt vyroste, kdo bude dál táhnout tu vizi, což je pro mě to nejdůležitější, ta vize té firmy jako taková, kam má směřovat, tak tomuhle lídrovi s chutí ty otěže předáme. Ale na rovinu nesmí to být jeden člověk. Jo, základní pravidlo pro úspěch jakýkoliv firmy je prostě musí to založit minimálně dva. Nevěřil jsem tomu, ale vyzkoušeli jsme si to a i se to kolem nás takhle motá. Pak když najdete třetího, trojúhelník je nejdokonalejší těleso vůbec ve vesmíru, tak my tomu říkáme fucking tripod, jako skurvená trojnožka, bez jedné nohy to prostě nefunguje. Důležité je, aby každý ten člověk byl úplně jiný. Jsme 3 rozdílní lidi, 3 lidi, kteří jsme se neznali, což je taky důležitý, nezakládejte firmu s kamarádem. Ono sice k sobě máte důvěru, ale máte taky bohužel bariéru říct mu, že dělá hovno. Jo? A to je důležitý. Jo, že prostě nemaká tak, jak vy si jako představujete, že ho nevnímáte jako parťáka.
A tohle, když neuděláte, tak se začnete v té firmě lhát a začne se vám to sypat. Začnete tu firmu řídit na úrovni, já tomu říkám, představte si malí děti na pískovišti, kde si hrajou s těma bábovkama, on vám někdo do toho kope, vás to sice sere, vy křičíte, ale čekáte, že zasáhne dospělej. Ve firmě žádný dospělej není, ve firmě jste vy majitelé. Jo? Tam nepřijde nikdo z hůry a neřekne vám, nerozkopávej tu bábovičku. Takže v té firmě je potřeba se na to podívat spíš pragmaticky, logicky, pochopit, jak funguje, já tomu říkám dneska matrix, to znamená business svět, ekonomika, a versus to, jak funguje ta skutečná planeta, jako ta příroda, a to si užívat. A umět tyhle ty světy propojovat. A taky znát sebe, znát toho, co mě naštve. Mě to můj coach říká moc hezky, máš na sobě takový čudlíky, tomu říkám vypínače, a vždycky, když někdo přijde na té poradě, ti řekne se na něco vysrat, tak zmáčkne jeden čudlík, v tom případě vztek, a ty začneš křičet. Ale v ten moment na něj jako vytvoříš jenom tu bariéru, že tě neposlouchá, a v ten moment se nic nikam neposune. Tak musíme posunout ten čudlík, anebo posunout to, že bude mačkat někde jinde, aby tě to tak nenaštvalo, aby si zůstal prostě racionálním, že v ten moment jsou to ty zase dva prskové na pískovišti. A tohle je hrozně těžký. A to je to téma, který jsem volil jako rozdíl mezi tím bojovníkem a tou obětí. Ta obětě ten, kdo si nechá mačkat ty čudlíky a pak se chová iracionálně. A ten bojovník je ten, kdo prostě v tu danou chvíli fakt rozhodne o tom, co se bude dít. Neznamená to, že oběť, paradox je, že oběť i bojovník, oba dva mají stejný šrámy, jizvy, jo. Dostanou do držky vždycky oba dva. Akorát jeden to dělá dobrovolně a ví, že to dělá, protože se něco učí, a ten druhý bohužel leží na zemi a furt říká, proč ta rána zase přišla. Jo, to je prostě ten rozdíl. Jak se poznají teda tři lidi, kteří se neznají a vedou firmu, a potom jak to máte rozdělení ty role mezi váma třeba? Poznají se krizí. Jako v každém vztahu. Lidi poznáš fakt jenom v průserový situaci. Já myslím, jako vůbec, jak jste se dali dohromady. Ale to je náhoda. Když to... Jste se jako jednoho dne řekli, založím firmu a budu hledat? Nebo... Dobře, tak já řeknu ten příběh. Jo. V roce 2010, v listopadu, kdy já jsem na začátku roku vyhořel v IT a šel jsem dělat do finančního poradenství, protože jsem potřeboval prostě, mě bavila finanční matematika. Pak jsem teda zjistil, že ten biznis mě nebaví jako takový a ta finanční matematika mě baví. Tam natáháváš lidi a shodou okolností přes kluka, kterýho jsem předtím znal z firmy, jsem se dostal na Honzu Kaštru. Když jsme se oba poznali, tak my jsme každý jiný. Jo? Honza jako hodně razantní, ostrý, jako hodně přemýšlivý. My jsme se potkali v té kavárně a oba dva jsme po tom hodinovém kafi, který jsme fakt protrpěli, odešli ze slovy, jako oba dva, co je to za arrogantního kreténa. Jsme si to oba dva napsali a po měsíci jsme si to řekli, jo? Což mě docela pobavilo. Nicméně, když jsme oba přišli domů, tak nás jako nahladalo, že každý měl docela jako zajímavou myšlenku jako toho pohledu na ten svět. A byla kontroverzní. A to dneska třeba je pro mě to nejklíčovější, jako ten dotaz jako na lidi, co je to nejkontroverznější, co když jako myslíte nebo řeknete, tak ostatní lidi na vás koukají divně. Jo, máte nějakou vlastní myšlenku, nějakou ideji toho něco jako kontroverzního, něco proti tomu davu, typu, já nevím, politika je nejlepší vždycky, když moje máma řekne volím Zemana, tak to je kontroverzní pro mě jako prase. Jo? Pro někoho z vás to možná bude kontroverzní to, že já říkám, že ho nevolit. Jo? A tyhle kontroverzní názory umět říct nahlas a řešit, tak jsou pro mě jako extrémně důležitý. A my jsme je měli. Tak jsme se pak začali potkávat dál a ano, bez srandy po třech měsících ještě s dvěma partnerama, který jsme každý nějak znali, jsme si řekli, pojďme založit firmu. V té době to byla jednoduchá myšlenka, každý máme nějaký kontakt, ty dva byly na straně zákazníků, my vám budeme prodávat, prostě jednoduchá cesta, všechno půjde, že všechno bude růžový, budeme podnikat. Tak s tím jsme to založili, to je pravda. Nicméně už po roce to vykrystalizovalo, že to takhle dělat vlastně nechcem, že chceme mít fakt skutečnou firmu, že fakt chceme podnikat, mít zodpovědnost za ty lidi, za ten systém. Ty dva zbylí to nekousli, takže s těma jsme se rozloučili a my s Honzou jsme se rozjeli. Po nějakých třech letech jsme zjistili, že nám furt prostě někdo chybí, protože ve dvou, což je jako průser, za veškerý rozvody můžou to, že jsou tam dva, jo? Protože dva jsou patová situace. Jeden má názor A, druhý názor B. A vy potřebujete třetího, který vás prostě rozsoudí, ať chcete nebo nechcete. Takže když k nám přišel prostě třetí člověk do té firmy, což byl Marek, a po roce jako fungování začal mluvit i do toho, kam tu firmu směřovat, což bylo docela fajn, a shodou okolností to jako zapadalo i toho konceptu vlastně odkoupit ten podíl a přejmenovat tu firmu, tak jsme si řekli, že tu novou firmu, kterou přejmenujeme, jak to bude fungovat, už založíme na třetiny.
A Marek, Honza se s ním znal, historicky s ním dělal na projektu, pak ho x let neviděl, pak jsme spolu šli na oběd, tam jsme si sedli a říkám, hele, lidsky docela zajímavý člověk, najmeme ho jako projekťáka, uvidíme. V té době nás nenapadlo, že to bude parťák. Vlastně první člověk, který vyrost v té firmě. Druhý člověk, který takhle vyrost ve firmě a dneska tady vede plzeňskou pobočku a mám v ní podíl, protože my fungujeme amébovým systémem, to znamená, ta naše vize je vychovávat spokojený podnikatele. Jo, my tvoříme systém, v kterým chceme, aby každý rok vyrost jeden nový podnikatel, což nejsme žádný fond, aby jsme jako investovali do lidí a dělali startupy, to je věc, kterou si hrajeme, ale ta základní myšlenka je vevnitř té firmy, aby vyrost člověk, který prostě si vezme věci za svý a založí si buď pobočku nebo nějakou jinou značku, to je jedno, ale bude v tom, využije toho, tomu říkáme plug and work deska, prostě připojí se do toho a nemusí řešit administrativu, účetnictví, právní služby a podobné věci a soustředí se na to podnikání jako takový. Takže hodně podporujeme ty nápady. Tak to je jako bokem, ale ta otázka tvoje zpátky, prostě se to stalo náhodou. Pak jsme spolu začali jezdit na dovolenou, že jsme zjistili, že máme děcka, Honza má dvě holky, Mára dva kluky, já holku a kluka a ono to dohromady všechno jako sedí. Na těch dovolených to bylo fajn. A mezi otázka, jak jste tohle vyřešili po nějaký takový jako finanční a vlastnictví stránce, jako předtím, jako byli jsme po třech letech, už máte něco rozjetýho, něco svého, že jo, takhle jenom tam neřeknete, tak tady máš třetinu firmy, že jo, nebo něco. Ale celkem jednoduše vyrovnání. To je jak manželství. Jo? Já jsem šťastně rozvedený a vím, co vyrovnání je a v biznesu je to úplně to samý. V biznesu je výhoda, že ty lidi přemýšlejí a umějí počítat. Na no tak. Jako v principu to tak je, že jsme si prostě řekli, hele, aby jsme jako přerozdělili ty podíly, aby to fungovalo na třetiny, tak prostě Honza byl první, vlastně ten nápad byl jeho, takže i vyrovnání bylo mezi mnou a Honzou, když jsme to přerozdělovalo, protože tam byly nějaký vzorce, které je potřeba fakt dopočítat, aby to bylo všechno čistý. A vlastně v součtu byl nějaký balík, který vlastně Honza jako reálně dostane, který dostanu vlastně i já a udělal se takový jako vláček jenom finanční, protože peníz z těch jak sraček, to je ve společnosti, jo. To jenom uděláte vláček, zase to vyčistíte a za 3 roky máte klid, jo. A ty procenta je to, co vás nakopne k tomu, abyste nějak fungovali. A jak teda máte rozdělené ty role teďko? Hele, role, my říkáme, že naše jediná role je Yamato, což je prostě už dneska fakt jako pojem v té firmě, který zná každý, a ten princip je fakt poradenský a vizionářský hlas. Jo? A to děláme všichni tři dohromady a skutečně se těch schůzek potom účastníme ve třech. Pokud jsou to pak specifické věci a ty už jsou rozdělený, kde Marek je hodně do takového akvizičního obchodu, Honza je hodně přes finance, hlídat to bezpečí té firmy, já jsem hodně přes tu vizi a přes lidi, přes tu strategii, jako jak to dělat zevnitř, tak prostě pak, když řešíme ty věci nějakých tematických, tak třeba chodíme ve dvojicích. Když jsou to specifické části, třeba jsem zodpovědný za nábor, tak tam chodím sám v té první fázi, Honza třeba za obchod jako takovej zařízení, protože to jsou číselné věci, tak tam chodí taky sám. Ale jakmile už začneme řešit nějaký dopady, něco vymýšlet, tak už minimálně ve dvojici nebo ve trojici. Ale nejčastěji nás potkáte ve trojici. Je to dost jako těžký a náročný z pohledu času, ale myslím, že nahoře probíhalo něco kolem 4-hodinového pracovního týdne, tak mám pocit, že my to umíme jako nastavit hodně podobně. A proto v té trojici ten čas máme. Není to jednoduchý, je to jiný. No. A zase nemyslím, že je to něco nestandardního. Amébu jsme skopírovali z Japonska a tam jsme se byli podívat, jak to funguje. To je úžasná země z tohohle pohledu, to vzniklo už v 60. letech v Kyoseře, takže to není nic novýho. Problémem je, že Evropa je socialistická, pesimistická a nejednoznačná. To znamená, lidi jsou tady negativní a protože mají Evropu, tedy jak se to jmenuje, Evropskou unii, která je byrokratická a nikdo ji neřídí, tak ani nevědí, kam směřují Evropani. A tohle, když si všechno uvědomíš, tak je to jako pak zase strašně jednoduchý. Jo, pochopit toho, ten matrix, to je podle mě síla každého bojovníka. Prostě fakt přijít na to, jak to funguje, trénovat na to a pak vyrazit do toho boje. A ono si to užiješ, chvilku bojuješ, ono je to vyčerpávající, ale něco získáš a pak zase ten čas strávit tak, aby si odpočinul a měl zase sílu. A do toho je potřeba furt studovat, jo, jako připravovat se na další boj. To jsem se chtěl zeptat, no, jestli někdo nemá tady další otázku, jak jsi to jako naučil, no? Protože když jsi přišel z nějakého vyhořelého toho a děláka, že na finančnictví, a potom tu najednou vést firmu, to jsou takové jako docela skoky mezi oborami. To jsou, ale to je jako jakýkoliv jiný boj. Prostě ty se do té situace dostaneš a tam musíš zabrat, jo. A já prostě mám pocit, že to základní, co je, tak uvědomit si, že bojovník je v každej z nás. A u mě je to, já se musím fakt dostat do totálně té krajní situace.
Jo, kdy prostě fakt to tělo rozeběhne úplně ty chemické rovnice, já nevím, jestli se někdo z vás třeba nepotápíte, neskáčete z letadla, se skákal bungee jumping, nesnáším vejšky, tam fakt zažijete tu skutečnou chemii toho, kde prostě vás zaplaví ten kortizol, naběhne v hlavě prostě neskutečný myšlenky, z těch 30 metrů vidíte, jak mravenci lezou po tom betonu a je vám jasný, jak se vám tam rozprsne ten mozek a vidíte všechno z těch filmů, co jste viděli, což je furt ta nesmyslná část, kterou znáte jenom z toho akvárka, ze školy nebo z práce, jenom, teď jsem zrovna měl nějaký workshop na téma deprese, nebo stres a lidi, když mi popisovali, z čeho mají jako stres v práci, a říkám, vy nevíte, co je stres. Stres je chemická reakce, jako skutečně chemická reakce toho, kdy to tělo se dostane do stavu, že přestanete vnímat a další level je panika a v ten moment jste schopný jako zabít kohokoliv. Jo, jako jestli jste zažili někdy panikařícího člověka fakt jako v krizové situaci, při bouračce, ve vodě, kdy se topí a tak dále, ten člověk vám rozbije hubu prostě, jo, on vás bude šlapat, to je úplně co jiného. Já jsem na poradě nikdy nedostal žádnou facku, nikdy mi nikdo ani nenadával, jednou jsem zažil, že někdo bouchnul do stolu a řekl, že se na to může vysrat, že jsme lemplové, jo, a to bylo všechno, a jít domů s brekem, že to nefunguje, Ježíši Kriste, jo. Zkuste zažít bouračku, kde vezmete auto a otočíte ho přes kola zpátky, teda přes střechu zpátky na kola. A teď z toho vylezete, ještě víte, že jste nepřipoutaný a sedíte vedle u spolujezdce. Já mám pocit, že mě jako zocelili spíš ty fakt skutečný jako situace. Nebo šel jsem kolem řeky a tam jim spadlo dvouletý dítě a začalo se topit a mamina na ně čumí a řve a nic neudělá. Jo, tak vlastně moje síla je v tu danou chvíli zachovat klidnou hlavu a zasáhnout. A proto si myslím, že to, co jsem se naučil, dostat se fakt do toho stavu jako prakticky vyhoření. Kluci tomu dneska provozně říkají kolotoč, druhý level je centrifuga, na to mě se vždycky dělá blbě. Tak je tam návod, vždycky musí zase přesednout na horskou dráhu, protože ta je fajn. Jo, chvilku jedeš nahoru, jak se můžeš rozdechat a pak je to zase sešup. A v té firmě to tak funguje, to je fakt jako horská dráha. Ale jakmile jste na kolotoči nebo centrifuze, tak to nefunguje. Takže uvědomit si tu situaci, jít po té vědomí části, hodně studuju, čtu, bavím se s lidma, chodím na konference, rád přednáším, že vaše otázky na rovinu je to, co mi dává nejvíc. Když tu budu hodinu teďko nebo 40 minut přednášet z prezentace a ještě bych začal tím dřív, jak jsem byl introvert, tak si stoupnu tak, abych vás ani neviděl, dokážu vás odstínit, tak z toho nic mít nebudu. Každý váš dotaz míří na něco, co vás zajímá. A pro mě už je to asi reflexe toho, to fakt lidi zajímá. Jestli to zajímá tebe a tebe, tak těch 180 lidí, co máme ve firmě, to bude zajímat taky. Jo, takže tohle je ten princip. Prostě se učit, dostávat ty věci do vědomí, vědět o nich. Když jsi zakládal firmu a v podstatě jako 8 dní si pracoval ve firmě, nebo 8 hodin si pracoval ve firmě a další 4 hodiny po večer, jo? No, na začátku moc čas na čtení nebyl. Já bych řekl, že ta firma měla určitý fáze. Ta první fáze, to byly 2 roky. To chápu, když je 180 lidí a máš komu jako předat nějakou zodpovědnost a jedeš na tu schůzku ve 3 lidech, tak asi se to jako řeší jinak, když máš 10 lidí, že jo, a když jsi plic kanclu, tak oni jako samozřejmě zvlčí, nedělají jo. Nic, že jo, a tak podobně. Jedna věc, a na to upozorňuji vždycky a všude, a vždycky, když přednáším někde v hubech a lidi mi říkají, jak po škole máte jít do startupů, prosím vás, ani hovno, pardon za ten výraz, ale to je největší kravina. Já jsem měl ten čas, protože jsem šel do zaměstnání. Já jsem šel do zaměstnání a už můj šéf byl natolik skvělej v té době, že mě nechal dělat 8 hodin denně, což jsem stejně pak ještě jako dělal dál, a zadával mi každý měsíc knížku, kterou mám přečíst. Což bylo fajn, to jsem nikdy nezažil. To byl taky ten důvod, proč z těch 5 nabídek, co jsem měl, jsem si vybral tuhle konkrétní. Protože mi přišlo, že se tam budu moc učit. Po roce a půl jsem pracoval 3 dny v týdnu. On zastával názor, že tu stereotypní práci musíte stihnout za 3 dny v týdnu. Jeden den máte na opravy veškerých průserů, protože ty se prostě vygenerujou. A jeden den máte na osobní rozvoj. Takže já jsem skutečně měl jako povinně na začátku nějakých asi 15 školení, jako 15 mendejů školení v měsíci. A když jsem se dostal na manažerskou pozici po roce a půl, tak 30 mendejů v roce. Jsem nevěděl, jako, jak to utratit. Jo? 30 mendejů v roce je prostě strašně moc, to je měsíc a půl, jako když nejezdíte o víkendech. Takže to byl úplně jiný princip, který jsem zažil. To byl princip, který v té době mě prostě extrémně pomohl nazbírat strašně moc zkušeností. Na rovinu multilevely, druhý dokonalý level. Oni pracují po večerech a přes den se učí. A jezdí na výjezdy a tam se furt školí a získává ta informace. Takže já vlastně během prvních 4 letech svého života jsem prakticky furt jenom studoval. A měl jsem kauče, jak v práci, v té původním zaměstnání, tak potom i v tom multilevelu.
No a pak, když jsme začali podnikat, tak první dva roky jsem neměl nic. 13 hodin jsme denně s Honzou furt pracovali a jeli jsme furt, protože to bylo jako přežijem, nepřežijem, zaplatíme, nezaplatíme. Prostě na začátku je to konkurenční boj. Na to je potřeba být připravený. A všechny ty znalosti, co jsme nazbírali oba dva, protože měl taky kauče, taky dělal v zaměstnání, tak mám pocit, že se nám vrátili, že jsme si ty první dva roky, ty nejtěžší, první dva, tři, mohli dovolit věnovat skutečně častý práci a ne osobnímu rozvoji. Tam jsme taky hodně jako se zabrzdili, to říkám na rovinu, z pohledu osobního rozvoje. Po těch dvou letech jsme začali zjišťovat, že tohle nejde, začali jsme dělat nějaký výjezdy, začali jsme dělat nějaký pravidelné věci, typu jednou za rok se sejdeme a řekneme si, kam s tou firmou chceme jít, pak začalo být, že po měsíci se budeme potkávat, dneska už máme nějaký večeře, vždycky jako Yamato, pak máme s group leaderama pozastaveníčka, máme dva výjezdy jako Yamato, máme dva výjezdy s group leaderama, máme dva výjezdy s e-leaderama, jako s větší skupinkou, opravdu jako už se ten systém začal dál tvořit. Začal se dál tvořit v tom, že ten čas mám a dneska mám jako za sebe každý měsíc přečtu minimálně jednu knížku. Knížky si vybíráme s klukama mezi sebou, doporučujeme se a snažíme se číst i podobné knížky, podobné témata a hned se o tom bavit a řešit to, aby jsme se někam posouvali. Ale ty první dva roky čas nebyl. Jo. A to je podle mě problém, když skončíte školu a jdete do startupu, tak prostě vy nemáte ten čas, protože furt makáte, ale nemáte ty zkušenosti. A proto dneska statistika je 96 nebo 94% startupů umře v prvních pěti letech. Myslím, že 96 dokonce jsem někde teď končet. A že to bylo 94, jak se to zvětšuje, což chápu. Musím zeptat. Jasně. Ty jsi říkal, že máte za cíl každý rok vychovat podnikatele. To znamená, jako, že byl někde podíl na firmě. Ano. A vy ho nějakým způsobem prodáte? Nebo v té první fázi většinou dostává ten podíl za výsledky, ale to se bavíme o 10, max 20%. Pak už zbytek funguje každý rok, už by on měl umět říct, hele, dosáhl jsem takovýhle výsledků a chci buď vyplatit dividendy, anebo ty dividendy potom, co si vyplatím, tak je nějaká cena podílu. Jo, třeba v případě té plzeňské pobočky Peťa přišel, my jsme se domluvili na založení, protože 3 roky u nás byl nějak jako rost, udělal tady nějaký biznis, pak jsme si řekli, z jaké je ta startovací pozice, těch procent a jaký potom je ten růst. A on po roce přišel a řekl, teď si chci koupit 7% podílu za 250 000. Letos vím, že už těch 7%, co chci znova, teda bych chtěl 8, ale to už je 400 tisíc, to už je dražší, protože ta hodnota narostla. Jo? A stejně tak, když jsme to kupovali, ten podíl, tak taky to nebylo jenom za pár milionů, jak jsme si mysleli, no. Bylo to za víc. A to je 10-20% třeba v rámci pobočky drohovat? Je to pro mě seročko to vem. Jo, založí se prostě čistý SROčko a on v něm má podíl 10 až 20%. Teď třeba vzniknul mobilní tým a ten klučina tam má teď opce, to znamená, my máme teď 100% v té pobočce, Inventy Lab se to jmenuje, například, to není důležitý, a on teď do roka, když splní nějaký cíle, tak těch prvních 10% dostane. Ty si nebude muset kupovat, ale další už si bude muset kupovat. A dává ti třeba smysl nechat rozjezd pobočky nějakému člověkovi zvenčí s tím, že mu dáte motivaci takovou, že právě dostane 10-20% podíl na firmě, s tím, že on to založí, ale je zvenčí, nemá ty zkušenosti do toho svého konkrétního obvodu? Na rovinu po zkušenosti ne. Udělali jsme to jednou, rozjeli jsme dokonce firmu pade na pade, pak jsme ji velmi rychle těch 50% prodávali zase zpátky jemu. A když nejsou lidi, kteří byste dali pro tu příležitost firmy, kteří prostě nejsou na tady tu konkrétní činnost, jako rozvíjet tu pobočku, tak byste to raději založili sami? Ne, to je zase, to už je trošku, pokud je to ten biznis, který děláme my a ten člověk se u nás může vychovat, tak samozřejmě jdeme touhle cestou. Pak je dneska část jako startupu, kde už fungujeme nejenom jako podnikatelé, ale investoři a tam se samozřejmě bavíme s tím, že kdo přichází s nějakým nápadem, něco chtít dělat. Jo, je otázka, jestli je to pobočka fakt skutečně toho biznisu, co děláme my, bez toho, aniž bys tomu rozuměl a měl zákazníky nebo kontakty, tak se to moc rozjet nedá na rovinu. Jo. Já mám tady víc otázek, takže se nevojím. Já jsem si psal uznáky, budeme čistit. Jako vždycky, když se zvedne jiná ruka, tak si jim dáme prostor, jo? Tak pojedeme pravidlo zvednutý ruky, teda když už ne 10 sekund. Mě zajímá, teďka zpětně, když se podíváš na to, že jste to vlastně založil ve třech, jsi říkal, že jste tři, nebo by si raději byl sám? Sám v žádném případě. To jako vůbec, to nedotáhneš. Jo. Já jsem vizionář, já umím ty věci navrhovat a já se pak neumím ani zapsat. Na to, že dotáhnout. Jo, takže já bych firmu nikdy nevybudoval. Honza je zase realizátor, dotahovač, takže jakmile on nemá tu vizi, tak on neví, kam má jít. Takže on byl spokojený v zaměstnání, když mu říkali, co má dělat, ale když třeba já jsem měl období, kdy jsem se rozváděl a rok jsem v té firmě fakt jako nestíhal přemýšlet, tak on byl úplně nešťastný, protože říká, já furt nevím, kam, co mám dělat, kam mám jít, já furt dělám něco jako špatně. A já jsem prostě věděl, že mám závazek vůči němu, že jsme parťáci, vůči sobě, ale do toho jsem řešil osobní problémy.
Jo, naštěstí on zase rozváděl 2 roky předtím, takže on si nejdřív prošel tou cestou, takže teď se jenom ten dluh vyrovnal, jo, toho času. A na rovinu třeba na rok to tu firmu najednou zastavilo, jo. Že předtím, když to měl Honza, tak já jsem měl ty vize, ale nikdo to nerealizoval. Pak když to bylo v obrázeně, jak jsme neměli vizi a jako Honza to někam tlačil. Jo. A to, proč jsme dneska 3, je fakt jako ty pacetový situace, jich bylo hodně a nám chyběl prostě ten protipol. Já nevím, jestli někdo znáte struktogram, což je jako relativně primitivní psychologie, vychází z biologie ze složení mozku, 3 barev, červená, modrá, zelená, tak my dneska jsme červená, modrá, zelená. Jo. A tohleto doplnění je úžasný, že jakmile se vždycky sejdem ve 3, tak ty věci vznikají. Samozřejmě ten červeno-modrej svět vám stačí. Jo, jako v biznisovém prostředí vám stačí červeno-modrej. Prostě ty věci vymyslet a udělat. Ten zelený tomu dává ten rozměr té lidskosti. To je to, proč dneska my si můžeme dovolit mít ten claim it's about the people a nestydět se za to, že to není bullshit. Ale tenhle rozměr prostě dodává Marek. Jo, on je ten člověk, který tomu umí dát lidskou jako lidskou tvář. Honza, když se něco říct, tak napíše e-mail, volí tu špatnou komunikaci a ještě tak surovej e-mail, že máte pocit, že vám nadává. A tak to ty lidi pochopí. Já ne, já vím, co ti myslí, já vím, jaký je záměr. Napsal bych to jinak, aby to trošku lidi pochopili, ale furt bych byl relativně jako útočnej pro ně pořád. Jo? Že oni nám mají dneska i odstupňovaný, že s Markem je jediný, s kým se dá bavit. To ti řekne člověk, který nás ještě nezná. Jo? Druhý lever, který se chce někam posunout, tak říká, hele, já chodím za Tomášem, protože ten už jako pokládá otázky a už to není jenom, že si povídáme. No a třetí level lidí je skutečně, hele, já chodím za Honzou, protože ten ví, jako co máme přesně dělat a umí jako říct tu hnusnou věc, která mě nakopne, jo. A tohle potřebuješ jako v té firmě i znát a vědět, jo. Aby ty lidi najednou, ty který potřebují to povídání, si nedal třeba, aby je řídil Honza, jo? Jako, aby je měl na starosti. To většinou to končí rychle odchodem. Jo? Nebo i takhle třeba jsem měl já jednu holčinu na starosti, která fakt má obrovský potenciál a dostal jsem ji fakt tím svým způsobem, jak jako do lidí trošku už kopu, do stavu, že fakt prakticky vyhořela, že toho měla fakt hodně, takže pak jsme zjistili, že to nebyl dobrý krok, dali jsme ji Márovi, takže Mára se o ní začala starat, během roku ji zase nakop začala fungovat. Mezitím já jsem ji paralelně kaučoval a teď vlastně je pod Honzou. Jo? Jako Marek přišel s tím, hele, já už jí nemám co dát, teď je potřeba jako další level, anebo Tomáš jí měl na začátku a paralelně ji kaučoval, teď prostě už jako level dál. Jo, a ta holčina dneska vede prostě přes 30 lidí a když přišla, tak si takhle klepali ruce na pohovor. Dneska si ji pamatuju, junior jako prase. Dneska člověk, kterýmu já bych jako v určitém čase předal vedení té firmy, jo, na rovinu. Já se pak přihlásím. Dobře. Tak já to teda spojím ve 2 otázky radši. Já to zkusím spojit v 1 odpověď. Ty jsi zmiňoval, že nabíráš lidi. Já se udivuju, jako klobou dolů, že teďka pořád nabíráš lidi. Takže otázka je, jestli nabíráš teda pořád lidi ty, jestli nemáte jako personalistu. Ne. A ta druhá teda v 1 otázce je, kolik vás bylo v 1. roce, v 2., 3. a tak jenom si dneska Ale lidi už dneska nenabírám. Ve specifických případech, kdy holky, které jsou zodpovědné za nábor, plus ty kompetence lídři nebo ty lidi v té kompetence, tak jako někdy využijou to, že chtějí třeba nějaký pohled. Ale to už fakt poslední rok nedělám. Do 100 lidí jsem dělal veškerý pohovory 2. kola a rozhodoval, jestli ty lidi naberem nebo nenaberem. Pak jsem přišel na to na rovinu, že to je úzký hrdlo v té firmy. Do té doby to byla ta síla, která nás nakopla a jelo to. Pak to začalo být extrémně úzký hrdlo, protože je prostě můj čas a do toho jako, to nešlo. A ty lidi, hlavně když si mě nabral, dal si mě do týmu, tak oni se nechtěli zapracovat. On tam chyběl ten vztah, on tam chyběl takový to první, už na ten pohovor, když přijdeš a ten člověk tě nabírá, pak ti řekne, že je tvůj šéf, tak už je tam prostě ta vazba. A teď najednou byla vazba mezi tebou a pak zhodl na projekt a on o tobě nevěděl. Viděl tě za 3 měsíce na akci, jo. To nebylo dobrý. Takže tohle už ne. V každé té fázi té firmy je potřeba si uvědomit, že tvá role je jiná. A z pohledu čísel, teď nás na konci roku bude 200, loni nás bylo 120, předtím to bylo méně, to bylo 80, 50, 30, 10, 0, jo, nebo 2 teda, ve 2 jsme to zakládali. Ale my jsme měli cíl během prvních 2 let nebo za úkol té pobočky nabrat 5 lidí. A na konci 1. roku nás bylo 10, 12, něco takového. Tak, dotaz vzadu. A říkáš spoustu zajímavých myšlenek. Jak vypadá tvůj běžný den nebo týden? Každý trošku jinak, ale byla tady, myslím, něco o time managementu. Používám taky Google kalendář a používám barvičky, abych viděl, jestli ten můj týden vypadá dobře.
Jo, a nemám teda tak priority, jak měl ten klučina po tázcích. Já to mám podle toho, abych se cítil dobře, abych se cítil, že dávám jako té firmě hodnotu. Že pro mě třeba zelená barva jsou vizionářské aktivity, to, že někam tu firmy posouváme. Žlutá barva jsou z školení. Potom je tam šedivá barva, to je jaká ta administrativa, kterou musíš udělat v té firmě, aby prostě některé věci se někam pohly. Jo, je tam modrá barva sporty, jo, musím se někam posunout. Fialová rodina, jsem dneska rozvedený, jezdím dvakrát za týden za dětskama, takže mám tam prostě nějaké rodinné věci. Plánuju si do toho i třeba divadla, víkendy a podobně, a to všechno tou fialovou barvou. A oranžovou barvou jsou pak ještě pohovory a červenou barvou mám věci kolem klientů. A koukám se na ten svůj týden, že můj týden vypadá tak, že v pondělí ráno většinou, když je hezky, tak přiběhnu do práce, abych trošku dostal do těla dopamin. Pak jdu na poradu, tam se snažím sedět a moc nemluvit, což mi dost často nejde, takže tam jednou za 14 dní teď už teda radši nechodím, aby ty lidi je to bavilo a pracovali. Pak máme nějaký strategický oběd s klukama. Pak mám nějaký coachingy nebo sparingy toho v týmu a takhle to vlastně pokračuje prakticky celý týden, akorát s tím, že už tam není žádná porada. Jo, v úterý ráno jdu lézt prostě na stěnu s trenérem, abych se připravil zase na ten den. Pak končím někdy ve 2 hodiny, ve 3 odjíždím za prckama, nebo odjíždíme s partnerkou podle toho, jak má práci. Středa je pak zase pracovní den, kdy to doháním, čtvrtek většinou zase jezdím občas za prckama, pátek, včera jsem přišel v 11 v noci, čas využívám, že v pátek jdem třeba na večeři s někým nebo na pivko s někým zajímavým. Včera jsme byli Yamato a jeden zajímavý klučina, který má docela zajímavý vize a chce něco rozjíždět, takže my máme třeba ještě jednou měsíčně jako inspirační večeři, že Yamato a někdo zajímavý. Třeba minule jsme byli s Jardou Řasou, což je zakladatel Abry a tak, jo, že se prostě potkáváme s těma lidma a inspirujeme se. No a víkend většinou čtu, že to jsem rád, že jsem bez lidí, že jsem introvert, takže tam hodně čtu a každý ráno teda, když vstanu, mám takový rituál, že dělám 15 minut angličtinu. Já nejsem schopný chodit na angličtinu, nevím, kam to do kalendáře nacpat, mám svůj cíl za 2 roky se sebrat a na 3-4 měsíce vypadnout do zahraničí a tu angličtinu prostě posunout, že tam seš, ale abych se tam mohl dostat, tak to dělám každý den ráno 15 minut. Jo. Takže spíš takový určitý jako rituály. A večer teda chodím spát brzo, mezi 10. a 11. Ale staneš a do práce dojdeš v kolik teda? Ale stávám v 6 většinou. V pondělí v 7 ráno vybíhám, nebo jsem v 7 na lezení, nebo dávám 7 děti do školky, to jsou jako, nebo jsem v 7 na florbálku, nebo na lezení, to je furt stejný. Takže to stávání je stejný a do práce se dostávám mezi 9. a 10. hodinou. A večer je to různý. Večery mám, někdy prostě jedu ve 2 za prckama, někdy jsem tam do 6 do 7, když školím, to bývá taky relativně často, nebo moderuju nějaký akce, tak a teď vedu jako interní nějaký vzdělávací, tak odcházíš třeba v 10 v 11. Ale to je, ten týden je potřeba mít rozdělený, že tě baví. Ty jsi říkal, že ty 2 roky, to bylo poměrně jako těžký, ten rozjezd. Tak kde byl ten zlom? Jaký byl ten faktor, kdy jsi vlastně začal fungovat? Ale podle mě základní zlom byl, kdy s Honzou jsme přestali být 2 individualisti. Jo, nám 2 roky trvalo, než jsme si skutečně vybudovali ten vztah, že jsme pochopili, že lidi jsou kooperativní zvířata a mají kooperovat. A základem kooperace je, že svý ego strčím někam s prominutím do prdele a prostě řeknu, potřebuju pomoct, i když vlastně nevím, jestli potřebuju pomoct. A my na začátku jsme jeli, že já jsem měl prostě nábor a obchod a Honza měl obchod a finance a striktně jsme jeli 2 větve a fakt jsme jeli jako vedle sebe a vlastně jsme se nedoplňovali. To bylo to 1+1=2. Jo, synergický efekt 0, dynamika týmu 0. Jo. V těch prvních 2 letech proběhlo tolik jako krizí, právě jak to byly ty 3. místa, tak si myslím, že ten hlavní zlom byl, kdy v jednom tom momentě jsme si řekli, hele, takhle to nejde. A fakt jsme se jeden den zhádali, to si pamatuju 2013. To bylo přesně po 2 letech, mám dneska do dneška zápis té schůzky, to je jedna z mála schůzek, kdy jsem přemýšlel, jak jsem si psal zápis, protože tam samozřejmě lítali hodně ostrý slova v tom, že vlastně nejsme parťáci, že tu firmu nebudujeme a tak dále a tak dále. A fakt to lítalo jako v obou straně. Jo, co chcem dělat, nechcem dělat. On zase do toho na začátku ponořil trošku za mě nešťastně, on fakt jako hodně pracoval, ale fakt hodně. Jo. Jestli já jsem dělal 12 hodin, tak mu 15 hodin. A on prostě, když se do něčeho zakousne, tak je jak pitbull. A to zlikvidovalo jeho soukromý život, jo, ale totálně, jo, na to, že má 2 holky. A já jsem mu prakticky vyčítal to, že nežije jako člověk, on mi vyčítal to, že nefunguje jako ve firmě. Jo. A teď ty 2 věci se míjely a nepotkávaly. A když jsme se v tomhletom konečně jako doladili, tak
najednou Honza dneska pravidelně chodí plavat, žije, jo, jezdí na výlety, prostě najednou žije úplně jiný život a pochopil to. A na druhou stranu já jsem pochopil, že některé věci je potřeba taky dotahovat, že některé věci je potřeba zapsat, že prostě ten business svět prostě funguje trošičku jinak, že to není ten naivní idealistický svět, máš nápad a on se to zrealizuje. Jo. Takže to beru jako největší zlom. Nemyslím si, že to bylo o financích, nemyslím si, že to bylo o počtu lidí, protože v té době nás bylo 30. Jo. Myslím si, že prostě ten základní zlom byl to, že ty dva lidi, kteří furt takhle jako chodili a do sebe naráželi, najednou prostě se semkli a šli tím jedním směrem a všichni ty lidi v té firmě to najednou začali cítit. Jo. To vnímám jako ten největší zlom. A bylo od té doby nějaký úrovní jako stagnace té firmy, nebo už tam byl nějaký... Bylo. Takhle, z pohledu těch čísel ne, protože ty lidi to furt drivujou, ale z pohledu stagnace toho, jakože ryba smrdí od hlavy, tak samozřejmě, že jo. Já nevím, kdo z vás jako se dostal do stavu, že třeba dětský syn většinou vydělává 100 000 měsíčně. Já mám pocit, že tohle mě sundalo v zaměstnání, že najednou jsem to měl, měl jsem barák, měl jsem prostě Outbacka a jako co teď, jo, dítě a najednou ten život vás nebaví, jo. A tohle bylo to a samý, že druhý sen bylo vybudovat firmu o 100 lidech a najednou to dostáh. Dobře, tak máme 100 lidí. Máme 10 000. Ale to není už cíl, to tě fakt jako nezajímá. To už je pak jako logický cíl, že si řekneš, že potřeba to posunout někam dál, jo. Ale my jsme dosáhli toho, my můžeme říct, že jsme 100 hlavá firma, že máme 100 milionový obrat, že jsme prostě zajímaví. A co teď? Takže začaly takové ty myšlenky, no tak budeme dělat nějaký rumovárek a rychle vycováme z té firmy, vychováme ředitele. Prostě začaly takové jako stupidní nápady, jo. A to byl rok takového plácání. To je, podle mě to byla takový ten nejednoznačný směr, který najednou nebyl v té firmě, lidi to začali cítit. Každý nevěděl, co má dělat, že cokoliv, co udělá, tak je špatně, i když každý si svoje dělal, ta firma furt jako rostla číselně, všechno to vypadalo dobře, tak ale bohužel tam chybělo ten kapitán u toho kormidla, jo. Prostě někdo, to, jako dneska jedeš na autopilot. To ta firma jela, ale prostě někdo, když přijde ta krizovka, co se s tím vlastně udělá. A tohle nám trvalo, to jsme si fakt museli vyříkat v těch třech mezi sebou, co vlastně chceme, kam to teďko chceme hnát. V ten moment jsme zrušili všechny třeba cíle, takový ty klasický KPIčka typu jako za rok uděláme tenhle obrat, za rok narosteme o tenhle počet lidí. Prostě my jsme najednou začali dělat plovoucí plány na 12 měsíců dopředu a každý měsíc to posouváme a je to jenom kontrolní mechanismus toho, že tu práci děláme dobře. A teď si fakt definujeme toho, jestli nám teda jako nastoupí 4 lidi nebo odejdou 4 lidi nebo přijde tolik zakázek, jestli je to dobře nebo špatně. Jo, jako ten kontrolní mechanismus teď toho, že tě to baví a že to děláš dobře, protože teď už tam ten cíl není. Jo, vlastně to bylo 100 lidí a teď co? A teď Honza zrovna tenhle víkend se probudil a říká, ty vole 180 lidí, to jsem tenkrát po škole nastupoval do Logosu. Jak jako to jsem nikdy neřídil, co s tím mám dělat? A říkám, ty vole, co teď jako s tím mám dělat? Teď už jako nad tím nepřemýšlej, to už máme. Jako teď nemůžeš prostě působit na venek, jako co s tím budem dělat. Mě teda jako znamená, mě jako zajímá vlastně ten tak jako krize středního věku, jako podnikatele teda, jo, jako už si o tom trochu mluvil, všechno mám, ale jako jaký cíle si teď vlastně dávám, nebo co mě teda žene dál, jako, jestli to jde rozvést, jako, že vy to teda jako v tom Yamatu, teda jako si to říkáte i tři spolu, jo. Hele, ale co prostě? Hele, jde to, jo, ale musí se vrátit zpátky k tomu, co ten život skutečně je. A ten život není prostě pohybovat se v Matrixu. Matrix je systém. To je ekonomika, v kterým funguješ. Ale pak je fakt skutečná planeta, kde se dá žít, jo. Já jsem se třeba začal potápět, Honza chodit na výlety s dětma. Věnujem se daleko víc dětem. Můžu říct, že třeba první 4-5 let jako můj syn mi jako vyrost před očima. A takový ty všichni to říkají, jo. Ale to se fakt stalo. A dneska já ho vidím a říkám si, on se vlastně jako nechová, aby byl sám sebou. On je loutka. Jo, prostě školský systém, my jako rodiče jsme ho prostě semleli, takže ty moje výzvy dneska jsou trošku někde jinde. Aby ty, to, co jsem vlastně hlásal ve firmě a ty lidi se začali vychovávat, tak to navrátit i doma. Navrátit to v tom novém partnerství, dostat se prostě víc do té přírody, dostat se prostě víc k těm lidem, že jsou fakt sami sebou. Daleko více třeba dneska já osobně věnuju to, co je moje silná stránka, tak je coaching. Opravdu jako poznat, co ten člověk, jestli je sám sebou, nebo jestli je to taková ta loutka, která jenom čeká na to, co ten autoritativní systém, ten Matrix mu řekne, že má dělat. A tohle je ta změna, jo. Honza prostě ho baví ty věci dotahovat do konce, Márovi vykopávat ty věci a teď jsme si to všechno uvědomili a dostali jsme se do té granulity toho jako jednodenního fungování, týdenního fungování, měsíčního, ročního. První, co plánujeme, jsou dovolený. Dneska zrovna akorát Andy říká, hele, my už máme naplánovanou dovolenou na léto 2019. Já říkám, no máme, ty nejdůležitější věci musíš plánovat dopředu. A to je tvůj osobní život. To je Yamato dovolená, kde jedeme ty tři rodiny s dětma.
jo, zimní dovolená už je naplánovaná, ta je leden 2019 a tak, jo, ale už i s místem, už i teda jako s rezervací. Že prostě ty důležitý věci začínáme dávat do kalendáře prostě teď. A to není ta práce. Čili jakoby to cílení už vlastně není v té firmě, že jo? Ten cíl, na který teď myslíš, jako když se teda jako zbudíš, nebo když teda v sobotu večer jako si přemýšlíš, tak je mimo firmu vlastně. No je mimo firmu i ve firmě, protože je to spíš jako o lidech. A ty lidi jsou jak v té firmě, tak mimo tu firmu. Mimo firmu beru dneska, partnerka není mimo firmu, teda mimo jiné, jo? Kde bys jí hledal, když děláš 13 hodin denně. Takže mimo firmu dneska pro mě jsou děti a maximálně jako rodina, jako rodiče, jo? Protože já i na kamarády mám zase ve firmě. Takže spíš ten směr je prostě, aby každý ten člověk, který ráno, když přijde, tak jsem věděl, že má v hlavě mozek, že ho nenechal ve výtahu a že nečeká, co jako máš udělat, ale že prostě sám sebou. A je to jako trošku větší zábava, je to trochu jiný rozměr, no. Jak se takový lidi našli s mozkem, teda? My jsme... Ale já teď to jako... To je to složitý zrovna, přesně tohle, jak si řekl, jako, že se nenechá jako si říct, že nechali ten mozek do výtahu. Teď budu upřímnej, nenajdeš lidi s mozkem. Jo, jako na rovinu přiznejme si to, že prostě ten systém tě semele. My sami jsme byli lidi bez mozku. My tu firmu jsme nezaložili z pragmatického, logického důvodu, kam ji chcem posouvat a co chcem dělat. To bylo jenom emoční rozhodnutí, nám se v těch firmách nelíbí, to byl Honzík s Tomíkem, a nám se v těch firmách nelíbí a my chceme být položka v Excelu. Jdeme dělat firmu. Máme zkušenosti, tak to průbnem. Jo, ale v téhle fázi už dneska nejsme. Ty lidi přicházejí, vidím tamhle Janču a pamatuju si, když nastoupil a říká, já jsem teď skončila v práci, že work-life balance, bullshit, na který fakt jako, já moc nerad slyším, happiness manager je druhý, to se mi vždycky ježejí chlupy na rukou. A po prvních třech měsících přišla asi 4 A4 na zpětnou vazbu. Já jí měla plánovanou na hodinu, po dvou hodinách jsem si říkal, jestli už to skončí. Že jsem prostě viděl, že ten člověk jako je semletý tím systémem, ale jako má chuť se někam posunout. 3 měsíce na to přišla ne s A4, ale jednou A5 a jenom z půlky popsanou. A work-life balance už je blbost, to už nechci řešit a já jsem teď spokojená, vím, co mám dělat. A najednou prostě tam byl člověk s mozkem. Jo, který neříkal work-life balance, který si někde přečteš, jo? Ale prostě najednou někdo, kdo byl jako sám sebou a fungoval. Takže já dneska nejsem naivní a nechci nějak ty lidi urážet, nechci urážet nikoho z vás, já sám jsem byl člověk bez mozku. Jako koho z vás učili základům kooperace, jo? Na základce, na střední. Jakmile jsem začal opisovat, tak jsem dostal vynadáno. Nahoře tady se přednášely Belbínovy role, kde prostě se řeší, jak mají lidi kooperovat. Takže to je dneska trošku ten směr. A asi přetahuju, co? Jo, už dost. Už dost? Já bych to ukončil a... Oni přetahujou. Jo, ono se to blbě zastavuje. Jo. Tak jo, já vám děkuju, byli jste super. A teďka tady ještě budu.